den. Dobrý den, dámy. Vítejte ve školním taxíku. Rádi, že jste na vás našli a že byste našli nás a těšíme se na jízdu. Jak se jmenujete? Takže já jsem Terka. Já jsem Mářa, jsem z prváků. Obě jsme z prváků a doufám, že to bude dobrý. To nebude vidět. Co nebude vidět? Že jsme z prváků. To vůbec není důležitý. Ale teďko, abychom mohli vyrazit, tak jedna zásadní otázka na začátek, kterou vlastně i rozhodneme, jestli ve soutěži uspějete nebo ne. No. Kam chcete jet? My chceme do Benecka. Otázka číslo 1 zní, jak se nazývá samec od včely? No. Nějaký typy máš, já bych ti nechtěla jakoby toho zkazit tvoje typování, víš? Tako nebo tak? To je ten nado něco. Ale ne, nado, já si myslím, že vím. Myslím. Jako to mám říct? No, já si myslím, že pokud chceme se v té soutěži dostat dál, tak jedna věc je to vědět, druhá věc je to říct a my nemůžeme uznat správnou odpověď, pokud by byla pouze v mysli. Tak fajn. Tak... Ale samozřejmě ty můžeš říct pouze své kolegyni a domluvit se, jestli to bude vaše odpověď a já se vás pak zeptám, co je vaše odpověď. Dobrá. Takže Mářo, myslíš si, že to je trubec? Jo. Rozhodně? Jo. Tak... Jaká je vaše konečná odpověď? Trubec. A tato odpověď je správně. Dobrá. Studenti na gymnáziu přemýšlí naprosto logicky a precizně. A na ně nemůžete hrát, ale musíte vysvětlit. Co chcete. Přesně, takhle to je. Co nechcete, to říct, že nechcete. A prostě ano, ano, ne, ne. Žádný možná. Jo. Takže po otázce číslo 1 následuje otázka číslo 2. Jakou barvu má Mariův bratr Luigi ze stejnojmenné hry? Zelenou. Je to odpověď, nebo se chcete poradit? Je to zelená. Tady vidíte, jaký je rozdíl mezi sportákem a nesportákem. Sporták Maruška prostě jde do toho a hned řekne a jo. A já sporták, jsem s tím fakt jistá. Tereska. Já jsem hrála Maru. Přemýšlí. S mama, pořád. Uvažuje logicky. Je důsledná. A nejdřív potřebuje vlastně vidět, jestli vůbec má tu odpověď říct. Tak. Máře, prostě je to zelená. Víš co, ale jako když to bude špatně prostě, já nevím. Tak zavoláme mámě, ať pro nás přijede. No tak, ale víš co. Měla bys přemýšlet trochu do budoucna. Když to řekneš špatně, tak prostě bude mít úplně život jako k ničemu. Tak jo. Prostě pryč. No jestli to víš, tak to řekni. Ale to zelená. Je to zelená. Jestli to bude špatně, tak na to bude koukat moje babička, chápeš to? No, říkáme zelená. Zelená. Terčina babička si na Marušku nepřijde, protože Maruška má pravdu. Tak to je dobře. Gratulujeme. Děkuji. Dá se číslo 2. Dobrý. No, a teďkon. Po otázce číslo 2 nemůže následovat žádná jiná otázka než, a teďko dám, je to otázka mimo hru, ale víte, jaká otázka následuje po otázce číslo 2? Netuším. Otázka číslo... Chcete čokoládu? Já si to logicky tady uvažuju. Takže, Jirko pokládá další otázku. Dobře, otázka číslo 3. Kolik hvězdiček tvoří svatozář Jana Nepomuckého? No ti říkám, že nebudem typovat. To je až krajní to. Počkej. To bude 12. Tak zase to není unie, že jo? Tak počkej. Takže rozmyslete odpověď a případně si využijete nápovědy? Jo, no já si myslím, že to lichý nebude, protože to no, rozhodně ne. No to by debilní, já že tak 10 ne. Já bych dělala 8. Ale ty to když máš kruh, jako hlavu. No. Ne, jeden. Tak naopak, tak jakoby nebude to sudý, že to vypadá blbě. Chápeš, ne? My můžeme vypnout to, nápovědu? Dáme nápovědu. Tak zavoláme, protože tady nikdo teda nevypadá, že? Pojď, nebo to jako typneme, to můžeš typnout, tohleto. Tak teď konce už rozmyslete, prosím. Tak jo, typujem, Mářa typuje, prosím. Dáme 10? Proč se mě ptáš, že jsem říkala, že... Tak dáme 8. Ne, to je málo. Dobře, tak jo, tak se to rozhodně, to je fajn. To bude 10, tak dáme 10. Přihneme si? Tak jo. 10, 8? Tak jo. Kámen, nůžky, papír, teď. Kámen, nůžky, papír, teď. Kámen, nůžky, papír, teď.
Kámenušky pamíte. Kámenušky pamíte. Dobrý. Je to 10. Vaše strategie je zdržovat. Ne. Ale my se nedáme. Jana Nepomuckého schodili, že jo, z Pražského Karlova mostu, no, do řeky Vltavy, ta vlastně socha, která tam je asi nejslavnější, a téměř na každém českém mostě nějakým historickým je Jan Nepomucký a těch hvězd kolem hlavy má 5. Liký počet. Ale nevadí, je to jenom jeden život mínus, ještě máte stále 2 životy. Tak dobře. Tak, jdeme i hned na otázku číslo 3. 4. Jdeme rychle na otázku číslo 4. Který stát se nachází na ostrově Ceylon? Ježišmarja, to není. Ježišmarja. To by nás teda paní učitelka nepochválila. No tak to jdu zavolat, nikdo neví. Háně. Tak my zavoláme přítelovi na telefonu. Přítelce na telefonu. Přítelce, přítelkyni. Na telefonu, Háně. A jaké Háně? Trojanový. Ona chytrá. To je má studentka. Je skutečně chytrá. No, ona teda není žádná služba, ale... Zakrekal jsme to jeli. Službu potřebujete jakou? No, jako prostě tady je, není tady signál na mobil. Ani jedna nemáte signál. No ne, tady není, tady jsme jakoby v tom, no. Ale tak jako za chvilku bude, že jo? Já opravdu nemám žádnou službu. No tak my zkusíme výměnu otázky, že jo? Jo, výměnu otázky. Vyměňujeme otázku teď. A zkuste si tipnout správnou odpověď. Na co se ptám? Na to. Dobře, tak správná odpověď je Sri Lanka. Sri Lanka. Nebo vždycky za nás byla Sri Lanka a moderní je Sri Lanka. To jsem taky nepochopil. Tak, dobře, vyměnili jsme otázku, ale bohužel u zeměpisu zůstaneme, no. Tak to jsme rádi. Ve kterém evropském státě, jako jediném státě, žijí volně žijící primáti? Co je primát, prosím tě? To je kočka. Můžeme říct konkrétní druh primátů, to magoti. Magoti? Připomíná magoři, ale... Jako zvíře, to je zvíře, opice. Je to zvíře. Opice. Jo. Primát. Tak... To je jedno, kde bude teplona. Žijou opice v Evropě. No tak vem se z těch teplých států, no, co tam je. Já teda přesně si musíme jako zdefinovat, kde je konec Evropy dole. Pardon, můžu definovat konec Evropy. Takže Španělsko, Itálie, prostě něco Řecko, to rozhodně ne, že Řecko tam nežijou opice. Ale tak počkej, by mi potřebuji teplo, opice ne? No jo. Řekneme, ale to opravdu jediný stát evropský, kde volně žijou. Ne? Portugalsko? Tak Řecko tam nežijou opice. Hele, bude to jede v tropech, protože jestli je to nějaká opice, tak to může být ta malá opice. Ty máš v Evropě tropy. No nikde, tak ti říkám, že to mě jede, to je teplo jako. A nebo už můžete využít přítel na telefonu. A nebo kolem jdoucího. Nebo kolem jdoucího, můžete teď vám zastavit. Ne, ale to nebudu prostě to vědět. To nebudu vědět. Jako já těm lidem tak nevěřím. Tak já zavolám Háně. Voláme Háně. Na hlas, jo? Čus, Háňo. Hele, jsme u pátý otázky, nebo u čtvrtý. To je asi úplně jedno. A potřebujeme vědět, v jakém evropském státě jsou volně žijící primáti. Opice, prosím. No, prostě opice. No, asi opice. V jakém evropském státě, jak to byla ta otázka přesně? Ve kterém evropském státě, jako jediném, se vyskytují volně žijící primáti? Jo, v jakém státě se vyskytují, jako v jediném, se vyskytují, že tam žijou prostě opice. Volně. V přírodě. Volně v přírodě. V Evropě. Já nevím, jakože... No tak někde něco, nějaký teplý. My jo. Jsme se prostě dopracovali tomu, že to bude asi v teple. Tak okej, tak jako Řecko, to je asi blbost, tam opice nežijou.
Já bych typla třeba Španělsko, Portugalsko, ale tam mě prostě nejde do opic. No, mě taky napadlo, ale třeba Holandsko, to je taky pokrokový. Itálie. Tak. Už můžem. Dokáže Háňa říct nějakého nápovědu nebo ne? Háňa, říkáš nám něco? Tak něco... Něco typí. No, nevím, tady taky Španělsko. Tak Španělsko, dobře, tak já řeknu Španělsko. Tak čus. Čau. Takže Španělsko. A nevím, prostě. Tak jo, tak Španělsko. Tak odpověď je Španělsko. Ta země, kde žiju, je malinká. Je to bývalá kolonie Velké Británie. A jste opravdu blízko. Španělsko je jeho jediný soused. Bylo to Portugalsko. A není to ani Portugalsko. Ne. Co je ještě na Pyrenejském poloostrově? Cože? Je to stát Gibraltar. Což je vlastně součástí nyní Velké Británie. Takže na Gibraltaru. Bohužel. Tím druhý život padá a máte ještě jeden a ještě jednu nápovědu. Ještě nám teď povězte, dámy, Maruška, co sportuje a jaký je nejoblíbenější činnost Terky? Já sportuju nebo dělám běžky na lyžích. Běžky na lyžích. Něco řekneš? Já totiž nevím. Baví mě to a myslím si, že jsem v tom docela i dobrá. Jo. Úspěch nějaký zajímavý? Zatím vedu český pohár. Může to, se to zvrtnout, ale zatím vedu. A byla jsem dvakrát na zimní olympiádě dětí a mládeže. No, a tak. A Terko, ty? Já bych chtěla dokončit tenhle taxík především. A baví mě studovat. Baví mě takový normální věci, jako... Nevím, jako já když řeknu jedení, tak prostě to bude znít směšně, ale mě baví jíst. Baví tě jedení. My budeme jedenit taky a přejedeme do další otázky. Co se měří v ohmech? Takže to je, počkej. Je tam napětí, to byl tenhle. Napětí je. Ampéra. Teďkon, když toho holky rozmyslí, tak máme krásný záběr nahory. Ampér, tak tam je. Napětí, odpor. Odpor. Je to odpor. Odpor je v ohmech. Ty jsi jistá? Mhm. Já si taky myslím, jo, že odpor. Oh my. Je to odpor. Protože to druhý bylo v amperách a to třetí nebyl tak. Jo. Zkusíme to. Takže odpor. Otázka, odpověď je? Odpor. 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 No. Ježišmarja. No. Pardon. Není to ani Ježíš, ani Maria, ani dopr. Tato odpověď je správná. Dobrý. Už jsem chytila malem to. Stáváme se plynule do další otázky. Kdo napsal operu Příhody lišky Bystroušky? Dobra. No, tak bude to někdo český, jasně, že? To Smetana. Smetana, Marko to řekl. Ještě odpověď je? Dvořák. On nevydal. Znáte jeho jméno? Koho? Toho Dvořáka jenom. Antonín. Tak, Antonín Dvořák. Tak jestli to je správná nebo špatná odpověď. Ježišmarja. To to nechci vědět. Se dozvíme po reklamě. Skoro, že náš pořad není komerční a nemáme reklam, aby jsme mohli dělat napínavější a napínavější... Ty jste to přejel. Napínavější, jak to říct, chvilky v rámci odpovídání na otázky. Tak, dámy, máme tady snowtubing a vy si chcete určitě zajet snowtubing. Aj. Máte asi něco utrženého, si myslím. Já si taky myslím. Se upadlo kolo trošičku, vidím ho tamhle. No.
my jsme tady, možná trošku tady nevždycky, protože jsme právě přijeli nějaký hrboli, ale co je další důležitá a smutná zpráva je, že to holky neodpověděly správně a bohužel s nimi rozloučit. Tak holky, není to ani Smetana. Dobrý. Ale řekněme, že to je třetí nejslavnější český skladatel po Petřichovi Smetanovi a Antonínu Dvořákovi. Jak se jmenuje Mareš křesným jménem? Leoš. A příjmení? Janáček. Ano, Leoš Janáček. Takže vám děkujeme za účast v taxíku, bojovali jste dobře, byla sranda, líbilo se nám to a smějte na mě. A přeji vám, ať se vám daří, budu se těšit na občance. Jo, děkuju. Čau Maruško, čau Terko. A dobře dojděte domů. Děkujem. Dojdem. No. Naschledanou. Naschledanou.